Takže čau lidi, vítám vás u další videa Smíček. Dneska tady máme další video. A dneska jsme ve světě kreatér. Tohle všechno, co tu vidíte, jsem postavila opravdu já sama. A dneska tady máme spoustu věcí na to, abych vám tady ukázala. Ukázala, jak se to vyrábí a myslím, že můžeme jít na to. Jenom vám chci předem říct, než začneme, tak všechno, co tady uvidíte a je to trošku zvláštní, tak není ani mapa, je to vlastnoručně mnou vyrobený a taky to ani není žádný třeba nějaký ty módy, protože já módy neumím používat. A proto jsem si našla tady několik jednoduchých návodů na YouTube, zkuste to taky, doporučuji, to je velmi dobré, protože tady jsou dva návrhy z YouTube, které si společně ukážeme a myslím, že můžeme jít na to. Ale prvně se najíme, protože mám docela hlad, v Minecraftu nemám hlad, já nechci jíst. Rozpsaná kniha s brkem. Já nemám jídlo, mám vlastně. Já vám toho moc nechci ukazovat, jo, takže já takhle ulezu. Jo, takže tak. Jo, a mám vlastně tři, teď jsem si vzpomněla tři návody z YouTube, možná víc, ale teďka si to nebudeme říkat a jdeme to. Než když si to teďka ukážeme nejdřív tady u mě domů. Takže, můj skin je takovýhle černozelený, takže už určitě pochopitelně víte, proč je černozelená moje postel, takže teoreticky za to tu už víte. Tak jo, vypadli jsme do sklepa. Máme tady pec, crafting table, prostě to, truhlu, postele. A takovýhle sedačku i z druhé strany a takovýhle svítící stoleček. Tohle je stoleček, který, když máte takhle velký dům jako já, tak vám stačí dva stolečky na to, aby vám osvítil celý dům. A my si teďka ven právě půjdeme ukázat, jak se tento stoleček vytváří. Takže dáme si tak. A jedna, super. Budete na to potřebovat, co to? Několik stojanů, nevím kolik, radši to stavíte v kreativu. Stojany, taky na to budete potřebovat louč. A nějaké bloky, já to stavím v kreativu, takže mi stačí jeden, ale... taky k tomu budete potřebovat ještě, kde to máme, bude někde tady, píst, což vlastně máte všude píst, takhle, nebo takový píst, a k tomu něco, co to vlastně zapne. Tak, myslím, že to bude všechno v průběhu, budete asi vědět, co ještě budete potřebovat, když něco budete potřebovat, tak jo. Myslím, že můžeme jít na to. Vykopete si takhle, takhle dvě bloky pod, vezmete šutry, postavíte tak. Dál, z různých stran. Máte tady hvězdu. Aha, pardon, tohle jsme postavili blbě, tak jenom jednu, jo, takhle. Jeden blok do země. Jeden blok do země. Máme jeden blok do země. Super. Jinak ona je u nás bouřka, jo, takže... Můžete slyšet takový kapání, že se za to omlouvám. Tak dáme si Immersed Day. Jo, super. Tak, dál budeme potřebovat, abyste si vlastně postavili další blok tady výš. Tady tohleto, podkopli si jeden blok, vlastně dali tady ten píst, jo? A
ale ještě předtím, než tohle to uděláte, tak budete muset myslet na to, že tady budete muset mít nějaký blok srovnatelný s touhletou. Takže vlastně 4 takhle bloky na sobě, jo. Tady potom budete mít tohle a podkopávat se ve finále ani nemusíte. V tomto případě a takhle, jo, super. Teď se musíte podkopnout a bacha. Trošku error, brácha, jsem vlítla, bych si připravila na kroužek, ale nevadí. Teďka si vlastně můžete zničit tenhle vrchní blok, dát sem a musíte být podkopaný aspoň jeden blok a vlastně dát to sem. Pak už stačí jenom všechno zničit, tak vrátit tohle a máte, jo. Tak potom už stačí jenom si vzít tu louč a takhle vám to vlastně nepůjde, jo? Nic vám to nebude dělat. Takže vy dáte takhle vedle toho a ono to takhle udělá, jo? A teďka si dáme timeset night, takže... Timeset night. A vlastně vidíte, ono nám to osvětlilo celý dům a když se půjdeme teď podívat k mně domů, ale osvětluje mi to barák celý. Je to docela jednoduchý návod a právě vám ještě ukážu zrychleně takhle v ukázce, co k tomu potřebujete, takže uvidíme se za chvíli. Takže jo, teďka jste v rychlovce viděli vlastně, co k tomu budete potřebovat. No a já si myslím, že můžeme jít na další. Ale nejdřív si zapneme vlastně, nebo víte co, uděláme to normálně. A vyspíme se jako všichni ostatní. Takže tohle byl teda stojan, který jsem by vyrobila podle vlastně toho, podle návodu, akorát, že oni tam ukazovali dva bloky, že když jsem to udělala dva bloky, tak tam nebyl ten stoleček vidět, ale takhle, když je to jeden blok, tak tam byl vidět. Tak má to. Takže jo, teďka vám chci ukázat moji sbírku diamantů. Tady mám LOL a další tady mám také LOL. Super, tady mám vlastně dům, to není až tak zajímavé. A ptáte se, proč ve sklepě mám obrazy? No přeci proto, protože je tu zde tajná chodba. Tuhle je jídlo, tady, tak, tady je něco sice jiného, ale je to tak. Jo, takže... Tak tohle je tajná skrýž, vlastně jde o to, že prostě vy vyrobíte nějakou takovouhle džuznu, dáte tady to a potom vedle toho prostě položíte obraz a ani to tam má, ani nemusím ukazovat. Tak další, tohle je taky mimochodem podle YouTubeko, další je sprcha. Asi si říkáte, jáčku, jak můžeš postavit sprchu a zrovna ve sklepě. Ano, ve sklepě nikde jinde nebylo místo, ale sprchu? Asi si říkáte, jak sprchu? Vždyť to se nejde sprchovat. Ale ano, jde. V Minecraftu se dá taky krásně osprchovat. Ano, vážně.
Takhle se to dělá. Já vám to nechci ukazovat úplně, jako jsem vám ukazovala ten stoleček, ale nevadí. Samozřejmě teďka k B, E. Belík, tak. Super. Tady odebereme tu vodu, ať to vám to můžu ukázat. P, A. Asi si říkáte, Jáčku, jak můžeš udělat jako vlastně sprchu. Tak vlastně já jsem si tam vzala bílou vlnu. No a jde vlastně o to, že vy si tady vlastně postavíte takhle tenhle píst. Nad to dáte takhle vodu. Pak vlastně vezmete něčím, čím byste to tady zabarikádovali a pak si vlastně tady dáte tohle a dáte to tak, nebo můžete to dát sem. Jo, a máte to takhle a potom, když do té sprchy zase vlezete, tak vlastně se můžete tak krásně osprchovat a když to vypnete, tak to tam furt zůstane a vlastně je to super. Na YouTubeku si to můžete najít i jednoho YouTubera jinak způsob, ale tohle to byl ten jednodušší způsob a hlavně se mi líbil víc, tak jsem se ho takhle vyrobila. Takže to je tak a můžeme jít dál, jinak tenhle jsem obrázek, kde jste se ptali, kde je tajný vchod, tak tam není. Díky. Tady je pes a myslím, že můžeme jít dál. Jako další tady máme jít pryč, kostivče. Jako další tady máme diamantovou sprchu. Asi si pro boha říkáte, Jáčku, existuje vůbec diamantová sprcha? To nejde. Ale já vás přesvědčím, že jde. Můžete si udělat takhle tvártý sprchy, jo, úplně v pohodičce. Tady si to nějak ohraničit. Potom musíte dát tady vlastně tenhle ten dávkovač a dát do něj, co chcete, diamanty, zlato, můžete mít cokoliv, jo. Tady dát si a potom, když takhle zmáčknu, pak si pod to dát tlačítko a sprcha na diamanty. Ano. Jo, sprcha na diamanty. Jde to. Takže tohle se byla sprcha na diamanty, asi ji nemusím stavět znovu, ale rovnou ji máte takhle. Taky jsem to ukoukla od jednoho youtubera, ale ten neukazoval, jak se to tam vyrábí, já jsem to prostě nějak okoukla, jako jak to bylo zhruba udělané a pak jsem to nějak postavila tady v tom světě. A myslím, že se můžeme dál přesunout. Dál tady mám továrnu na diamanty. Jo, prostě znovu vylezu takhle. Ano, takhle dávám dávkovači, tak, no a ve finále můžu jít sem a mám tady diamanty, se všichni pozbírat, ano, mám diamanty a pak je tady můžu takhle rozhazovat, jo, takže takhle rozhazování diamantů. Jo, takže je můžu takhle rozhazovat. Ale co by to bylo vlastně za vlastnictví diamantů, kdyby mi je každou za chvilku někdo ukradl, že jo? To dává logiku, ne? No a já vám právě řeknu, jak je tato věc možná. Vlastně, já teďka vylezu pryč. Jde o to, že já vlastně to tady... podkopu, takže se mi to nechce ničit. Jde o to, že vy tady prostě dáte tohle. A vlastně, když se kouknete tady sem, tak je tady dávkovač. Do toho dávkovače dáte takový zvláštní lektvary, které se jmenují lektvar ublížení. Mají takovouhle barvu, takovouhle hnusnou jedovatou fialovou. Já tam dám třeba trávu někam.
Samozřejmě někoho napadne to, když má v kreativně nějak to přelíst, nebo nějak tak, jo. A to řešit nebudeme. Ale vlastně je to zarušený, protože tak a vlastně postavíte si, potom to zazdíte tady dole, natáhnete přes to takhle vlastně to, jak se tomu říká. Koukneme si sem, ne sem, sem tady všechno, že jo. To je mástři, půjdeme tady, budeme to hledat. Potřebuje na to tady ten uchycení, vlastně uchycení nádržného drátu, což je tady. A dál k tomu budete potřebovat ještě takovou jednu věc. Jo, tohle vlákno se ještě pro jistotu kouknu, jestli je to opravdu ono. Ano, je to ono, takže vláknu. Vlastně vlákno budete k tomu potřebovat. Vlastně natáhnete ho od těchhletích drátků na ten druhý konec. Vlastně až to budete mít tady zazdění, takhle si dáte plot a já vám ukážu, jakou reakci to bude mít, vlastně ten plot, elektrický plot, vlastně takhle v reálu. Game mod 0. A vlastně teďka vám to ukážu něco jako příběh, takže se máte na co těšit. Jo, ale ještě jiné než něco, tak já vlastně před váma ještě tady odložím takovéto věci, protože se mi to nechce nějak to... Já to zrychlím, tohle část, takovou úplně rychlost. Rychlost. Auí, čauky. Mně se stávají takový ty erory prostě, protože... Ještě musím vzít tady meč. Jo, takže čau, ještě ne, čau. Každopádně, ečko, ečko, co? Nejde, mě se sekl Minecraft. I play Minecraft. Minecraft go. Jo, super, tak jo, čau. Dlouho nemůžu narazit na nic. Jo! Super! Ohoho. Půjdeme se podívat nejdříve sem. Tady je nějaký pes. Necháme tady. To si vememe. Tohle vypadá slibně. Slibně. No, nic zajímavého to. O, i když. Tohle je hodně zajímavý sklep. Neukrytej sklep. Oho, jídlo. Ne zlaté jídlo, to se najíme. Ohoho. Tak to se podíváme. A co tady? Super. Co je tohle? Jo, nějaká voda tekoucí kraviny. Co tady? Nějaká tajná místnostka? Ne. No. Tady jsme se dobře nabaštili. Ještě někde venku tady něco bylo. Diamantové, když tak si to rozbijeme. Tohle se nám nevypočítalo, i když tam bylo nějaký jídlo tam vevnitř. Tak jo, tam se můžeme i vyspat rovnou, tak se tady vyspinkáme. Ty mě můžeš odpočít. Nebo. Aspoň se najíme, i když tady byl ten dortík správný. Jo. Nám doplňují životky. Zde mi i toho dortíčku, protože musíme si dobít životky.
No nevadí, porozhlídneme se. Když, proč jsou tady ty obrazy a nejsou ani tam? Jo. Tohle to tak bejvá, hele. Ohoho, jablíčka, polívečky. Tak to si dáme nějaký ty jablíčka. Necháme si dobíjet životky. No, vrátíme mu ty jablíčka. A co máme tady? Ohohoho, tak to jsme narazili zase správně. No, i když takovýhle věci, pak se sem vrátím. Pak se sem vrátím ještě. No. Už se můžu vyspínkat, jo. Tak. No, budeme omrknout to, co je venku, nějaký ty věci. Tady jako můžeme to vyspínit, No super. Tak jo, koukneme si tady nějaký ty tlačítko. To je zlata. Ano. To je dobrý. A co je tohle? Co to je? Já, cože? No, a takhle to nám funguje. Takhle jste viděli, jak to nám funguje. Vlastně teď si dojdu pro své věci. Protože jako docela nám to ublížilo. Jau. Fakt to funguje. Takže zaručeně. No a vlastně takhle nám to funguje. No. A takže super. Máme to hotovo. Tohle to tady vypadá, když vlastně si postavíte tento plot. A já to jdu vrátit zase, protože přece jenom potřebujeme to. Tak znovu, tohle to zrychlíme, jo? Aspoň budete vědět, jak se dělá nápis LOL. Takže jo, tohleto teda by bylo pro tohleto video všechno. Pokud se vám líbilo, tak dejte like, či odběr, mějte se krásně, pozdravujte mámu. Čus.